Poradíme vám, jak zlepšit sportovní výkon při běhu. Je potřeba bát se cukru. Když sportujete, bát se nemusíte, právě naopak. Každý sportovec potřebuje dodat tělu energii pro optimální sportovní výkon a správnou funkci organismu. Když zrovna netrénujete, doplňujete sacharidy prostřednictvím rýže, těstovin, brambor nebo pečiva. Před a také při méně náročné sportovní aktivitě jsou daleko vhodnější energetické tyčinky. V běžný den rychlé sacharidy doplňujete prostřednictvím ovoce, ale při závodě je daleko vhodnější doplňovat energii pomocí sportovních gelů. Pro denní hydrataci sportovce můžete zvolit ovocné šťávy nebo smutí. Během fyzické aktivity se doporučují sportovní nápoje s vyváženým poměrem elektrolytů a sacharidů. Jaké výhody přinesou jontové nápoje? Jontový nápoj představuje ideální hydrataci s vysokým obsahem rychle vstřebatelných sacharidů a zároveň doplňuje ztrátu jontů způsobenou pocením. Při hypotonickém ředění pro dlouhotrvající trénink doplňuje jak energii ztracenou při výkonu, tak i minerály. Ale hlavně je to opět produkt, který vám přidá energii a tím může zlepšit celkový výkon při běhání. Držíme pěsti při tréninku i závodě. Více na www.nutrend.cz.